Yeah. Hey, hey. Love season. Běhu. Vím, že nejsem optimální milenec, typický partner, baby. V posteli jsem bílý panter, ty, co mě poznali, nezapomněli. Odvedl jsem čistou práci, vždycky se snažil dojít k souladu. I když bylo to těžké, noci smíření byly tak divoké. Rád vzpomínám na ně, mělo to story. Byly to ženy zkušené, extra nohy, křivky vysněné. Ale až moc velké plány, to mě nebere. Nedostal jsem prostor, nemohl jsem ho dát. Vztah není celá, není na pořád. I když bysme chtěli, stejně přijde změna. A když ji pošlem k ledu, přijde bolestivá dohra. Tak to chodí a tak to je. Čím větší romantika na konci nože. Cože? Jo, je to tak. Prošel jsem si tím a není to naopak. Můžu k tomu říct snad ještě to, že ty vzpomínky jsou v srdci navždy. Jo,